lidi, jak se daří. Vítám vás u dalšího videa. Na Instagramu jsem se vás ptal, jaký video byste chtěli jako další a tohle to suverénně vyhrálo, takže jdem na to. Na Instagramu pod příspěvkem jsem se vás žádal o nějaké otázky a úkoly, abyste se činili, a to neskutečně. Odtud budeme čerpat. Co se stane, když smícháš termit s trochou dynamitu, posypeš rozdrolenou plastickou trhavinu a přidáš péču a zapálíš? Proč jsi vlastně začal natáčet na YouTube a kam jsi plánoval do budoucna? No, chtěl jsem být předním Minecraftovým let's playerem a plány do budoucna jsem měl sakra velký. No, look at me now. Z čeho máš fobii? Z toho, že nebudu mít internet. Asi bereš velký YouTube money za 2K. Kolik máš vil? Masný! Pochopil jsi někdy matiku? Pytel brambor má 3x větší hmotnost než pytel cibule. Hmotnost kolika pytlů cibule odpovídá hmotnosti 5 pytlů brambor a 5 pytlů cibule. Mohl bych zavolat přítele na telefonu. Jste z vašeho hodně retardovaný? Hej. Ha? Ona si myslí, že jsme retardovaní. Ha? Co máš za počítač? Ne, tam asi Nvidia 1060. Četl jsi už nějaké fanfikce o tobě a Martinovi? Jak na ně reaguješ? Díl první. Pohádka. Práskl jsem skřínkou. Ne. Ne, hele, nechceš klíče? Zvedl moje klíče na ty jeho hlavu. Ty jsi kripl. Takže jsem si chytil klíče. Natáčení bylo super. Pořád dělali píčoviny a tak jsme to nestihli natočit. Teď jdeme s Vášou k nám a uděláme si asi menší pondělní party. Pondělní party? Candyman. Jsem online tak moc, že kdybych byl online trochu víc, budu internet. Jaké je tvoje oblíbené zvíře? Jednou a provždy říkám dogos, easy, čus. Prdí tvůj pes do kytek? What the fuck is up, Kyle? No, what did you say? What the... Kolik znáš K-pop skupin? Plus uděláš když tak nějakou reakci na písničky od BTS? K-pop? Mrsk. Neznám teda žádnou skupinu, jo, ale mrsk. Já myslím, že v pohodě. Hudba, tóny, Korejci, kvása. Jak jste se s Creepem poznali? Ti péro. Takže želva. Jaká želva? Takže želva. OK, takže to bylo pro dnešní video všechno. Vám moc krát děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat, lajkovat a sdílení pomůže úplně nejvíc. Děkuji vám moc za všechnu podporu, kterou mi pořád dáváte. Tak to ještě followujte na ostatních sociálních sítích, jako je moje fanpage na Facebooku, Instagram určitě a nově už i Twitch, kde docela pravidelně streamuju a neskutečně moc to s váma užívám, takže čím víc lidí, tím líp, tím víc si to užijem, tím víc ten stream bude mít lepší flow, takže jo, určitě tam přijďte, určitě tam hoďte follow, ať vám nic neuteče, tak se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se hezky, péra, přijďte na ten stream, Twitch.tv/Kencer a... Na skle!